Ahoj, jsem Maki a vítejte z našeho Robloxu. Dneska jsem tady zase sama, opět jsem na svém ostrově. Sice vás to moc nebavilo, ale mě hrozně, takže já si to jdu zahrát, protože strašně jsem měla potřebu si tady toho povídat. Takže tak, je to dost neobvyklé, já vím, ale teďka už vlastně si můžu upgradeovat celý náš ostrov, ale dělat to nebudu, protože mám přes 1000 logů a já chci vědět, kolik dostanu peněz. Sice nevím, jestli o to jakoby všechno přijdu, když dám ten rebrand, vážně jsem za to dostala jenom 8000, to bylo málo, čekala jsem víc jako, teda 4, 6, něco takového. No nic, dáme to, můžu skoro mít i další level, což je kousek. Je strašně fascinující, že ty kameny získáváte díky tomu, že jak kácíte vlastně ty stromy, tak sem tam se stane, že se tam jakoby objeví a vy ho můžete, vlastně vy ho dostanete a rovnou se vám to dá i do té studny. Takže vlastně jsem získala jako druhý rebrand, ale vlastně ve výsledku nevím, co mi to mohlo přidat, jako teoreticky a třeba větší prachy, sorry. Ne, dobře, větší prachy to nejsou, ale to nevadí, já si možná tady upgradenu obecně, nevím co. Jako chtěla jsem spíš jako dál vlastně kupovat, protože ono, co si budem upgradeovat, je sice moc hezký, ale ty peníze jako nahoru nejdou. Víte, co myslím. Takže to je strašně jako škoda, ale takže asi budeme zatím upgradeovat naše paníky, protože si myslím, že je asi zbytečný zatím to zvětšovat kvůli tomu, jak to stojí hodně, tak na to vydělávám strašně hodně dlouho a tak. Takže to se podle mě dle mého jako tolik nevyplatí a vlastně spíš si upgradenu tohleto kvůli tomu, že se to možná vyplatí lépe, více, že vlastně udělám něco lépe pro sebe, oni budou rychlejší a vlastně oni to ani nestihnou jako celý pokácet, jo? Oni se drží jenom v první polovině vlastně u toho svého domečku a to je všechno. Takže tak, já bych je spíš tady nechala asi pracovat pořádně a zároveň bychom se asi jeli tady teda prohlédnout, projet, možná teda na ty džemy se podívat znova, nebo tamhle na ty ryby, co se tam děje a tak. Tamhle se mi objevil, takže se mi teďka tady objevují ovoce, banán, to už je podruhé, co se tady objevil banán, dokonce i goldový jabko. To mě celkem zajímá, co to vlastně dává. Goldový jabko, dobře, je to rareový. Zajímavý, to je celkem dost věcí, ještě jako můžeme jako fakt extrémně jako jich dostat, takže jako to vůbec, hele, to otevřem. My máme i spiny? Proč jsme to jako už nespinovali? Jo, to já musím někam zajet, abych spinovala. Nevadí, vezmu si tady dárečky, tady si vezmeme zase něco jiného. Zároveň si to rovnou otevřeme, že jo, to se mi třeba líbí, jak se to otvírá takhle, prostě to. No nic, nevadí, jasný, jenom ty koly. Trapný. Já se rovnou spawnu tady naší pidi lodičku a spawnem jí. Ani nevím, jestli jako po každý musíme spawnovat a ty džemy se nám jakoby odeberou, nebo vlastně to stačí jenom jednou, nevím. Jdem se tady podívat tady na to rybaření, nebo co to tady je, jakože co mi to dává. Jdem si tady, jo, tak tady si můžeme něco possible, jo, to je hustý, co tady můžete získat, počkej, ready. Počkej, dám Ečko. A proč je s ním? To je špat. Já jezdím. No tak to mi rozhodně nepůjde. O můj bože, takže vlastně, když vaši maníci tam kácejí, tak vy tady můžete dělat takovýhle hovadiny, hrát různé hry. O můj bože, tady asi ten týpek, co je prostě, je úplně veliký. Ne, já jsem to neprojel. Já projel. Tak nevadí, musím se otočit. Otoč se, trvá ti to, Maki. Nevadí. Chápete to, že to hraju poprvé, tak to se dalo očekávat, že nebudu tak dobrá, ale to nevadí. Ne. Aha, A pak tady budu jak blbka jezdit dokola. Nevadí, no, do minuty to snad dám, nebo no, budu v to doufat. Jo, hele, možná bych to mohla dát. Jo, dali jsme to. Ježiš, tak to je dobrý, že tady můžete dostat. O, nějaký svitek jsem získala, super. Čemu mi to je? Jo, to je mapa! Ha! Hele, džemy se mi neodočetli. A upřímně, na kamže já mám jet? Ona mi to ukazuje, sice to je moc za 5000 čeho. Moc tomu kompasu nerozumím, ale čemu to tady je pode mnou? Třeba nějaká bedna, to mě zajímá. Ježíš, to je dobrý. Takže my ještě takhle můžeme jako prostě jakoby se dlouho Ečko dřet. My tady můžeme jako
O můj bože, tady je celkem dost čestek, takže vlastně mi to je v celku jedno, jako co je tady za něčím pojedu. Možná jsme získali jenom... Ne, kompas ne, prostě něco jsme získali. Ježišmarja, ještě vyplavat na hladinu. To bude pro mě horor. Dobrý, držet Ečko a opět. A tak to je taky dobrý, že jako tady můžete dělat takových spoustu věcí. Čumte těch čestek tady prostě. Jako... Mně se to celkem líbí. Co máme tady? Tady zjistíme, nevím, co zjistíme, ale jdeme se tady na to podívat. Vlastně bychom tady mohli i toho týpka třeba, jak to, to bych musela tam ještě jako vylít, že jo? Navštívit, nebo tak, co tady máme? Nějakýho piráta. Goldový jabko, to jsem pochopila. Nějaká mise se... Oh, ježišmarja, tady dokonce jsou i nějaký Oh, já chci taky včely, počkej. Ečko. Oh. Ježíš, tak to je dobrý. Tohle je asi pro mě lepší, když tady budeme dělat nějaký úkoly nebo hry. Takový minihry v podstatě. Zároveň vlastně doufám, že mi to něco... Ježíšmarja, oni tady fakt opluju, ježíšmarja, tak to je kouzelný. Že mi to něco dá a vlastně to bude pro nás, jako pro náš ostrov lepší. To bych byla celkem ráda. Třeba i včeličky, kdyby se mi tam objevovaly, to by bylo taky kouzelný. Bohužel asi to se nám nebude objevovat, ale to nevadí. Já jako tady mám za úkol prostě asi jako co nejvíckrát tohleto udělat, dle mého. Jinak mě nic jako nenapadá. Pak mám za úkol teda jít do mainu a nakopat 15 gemů, což uděláme, ale nejdřív chci udělat tohleto. Ještě máme 11 sekund, ještě bychom mohli tady zvládnout tohleto. Ještě tady do kolečka to vezmem. Teďka máme takovou hezkou trasu do kolečka. Vlastně myslím si, že když pak už člověk na to přijde, na ty různý kolečka, tak už jako toho má hodně. Něco jsme získali, klíč jsme získali. Pak jsme se dostali nějaký teda ten svitek a to poslední nevím, co bylo. Ale dostali jsme Golden Plus. A vlastně za 13 minut to můžu hrát znova. Ok, celkem zajímavý. Já si tady můžu teda kupovat teda včelku. Různý knížky, různý itemy, flower bed, o můj bože, tak to je hodně hezký. Bohužel jako jsem to ještě nezískala, jo. Ale to nevadí. Ale jako dobrý vědět, že tady něco takovýhleho je. Zároveň bych chtěla zjistit vlastně, co to jako je, nebo když to jakoby pořídíte, chápeme se tak vlastně jako co to obnáší. Tak, my rovnou vlezeme zpátky do naší loďky, zajedeme k tomu mainu. Vlastně teďka upřímně nevím, kde se to pořádně nachází tady. A jdeme teda nakoupit, ne, ale nakopat ty džemy. Tak, už máme kopáček a jdeme kopat. O, tam se nám i spavnul nějaký rubín, to vypadá celkem zajímavě. Tady teda můžeme zase něco taky vlastně zapnout, tak to rozhodně uděláme za chvilku. O, nějaký červený, to bude asi něco vzácnějšího. Tady se nám spavnul teďka zase nějaký modrej, třeba safír to může být. Jdeme si tady zahrát tuhletu teda hru. Jo, musíme se držet Ečko, až... O můj bože, ono to je nějaký parkour, no to mě poštvi. A tak to bych mohla zvládnout, ne, si myslím. Tyva, a kam teďka? To mám jako skočit, nebo... Chápete to? A kam teďka, jako? No tak já skočím, že já nevím, co mám dělat. Chápete to? Tam spíš jako tam spíš jako něco chybělo, ne? To nedávalo smysl. Nevadí, nevadí, nevadí. Já tady mám další, že musím teda plejsnout 5 dekorací, jasný, teďka jsme si to jakoby vydělali s těma džemama a můžeme si tam teda hopsnout nějaký dekorace. Vidím to asi na, ježiš, tak tohle, počkej, koupíme jich 5, protože ty jsou hezký. Teďka. Ha, přišli jsme na to, ježiš, mera, to je takový malinký, jakože, pidi, pidi. Ježiš, ale tak to je celkem hezký, běž pryč, celkem i hezký. Teda jako tak jako na prd se to dekoruje, ale proč ne? Máme tam 7 krásky nebo co to je. Tohle dáme zpátky pryč, to už mě nezajímá. Vezmu si tady další logy vodních. Ježišmarja, už budou mít skoro plno. A jdeme to prodat. Moc peněz mi to nedalo, což je škoda. Nebo takhle, je to spíš blbý. A přijde mi, že se mi to tak trochu jako seklo. Rozhodně se mi to seklo, já už jsem zpátky tady, takže super, už je všechno vidět. A tady mi chybí furt ty blbý 4 kameny. To nevadí, vezmeme si odměny. Všechny. A hlavně si otevřeme všechny ty džemy, které máme. Celkem i dost peněz máme, takže to bychom mohla, možná bychom mohli teda pořídit ten nějaký další rozšíření, protože 11 000 je celkem dost. Škoda, že tyhle ty naše borůvky, že nevydělávají trošku víc, nebo zároveň, že teda to samotná věc nám nevydělává trošku víc. Je to škoda.
Kolik stojí tohle? 6 kata. Já myslím, že za nejmín, co tam jde, ale OK, tohle to mi zlikvidujeme. Sice teďka jsme promrhali všechny prachy, které jsou 95 tisíc zbázdili, ne? To už je fakt hodně. Ale zároveň vlastně jsme získali snad možná i to kamení, takže teoreticky bychom si to měli být schopný teďka i zvětšit. Ale jistá se tím nejsem. Ne, získali jsme jenom jeden. Pěkně ubohý. Nejde tady třeba v těch dekoracích koupit tehle těch víc, jakoby... borůvek, aby nám to vydělávalo víc? Asi ne, co? Asi ne. Což je škoda. O, můj bože, i ploty tady můžete kupovat. Ježišmara, škoda, že nemáme i nějaký svůj vlastní baráček, který by se tam vlastně dali a vlastně si ho nějak upravovali právě s tou zahrádkou a takhle, že tady máte spíš jako takovou vesničku. Můžeme si zase upgradenout. Tím pádem už nám to dává i nějaký boosty. Méček, to už máme, ale teda 40 tisíc je 40 tisíc, to je celkem dost. Teďka jsem dokonce našla nějakou velikou čestku tady. Tyjo, 2000, to je celkem dobrý, takže je takový rychlejší ohledně peněz, tak je možná to, když budete sbírat čestky. Už jsem pochopila i ten kompas, jak nám to vlastně ukazuje, takže jsem ráda. A vlastně nám to ukazuje každou čestku, která je nám nejblíže, což je jako fajn. A vlastně, když jako čekáte na ty peníze, nebo než vám to vlastně všechno vydělá a takhle, protože co si budeme, těch 40 tisíc je hodně a já bych je celkem chtěla získat. Tak jo, a jenom teda asi je to na určitou dobu, nebo jestli mi to ukazuje jenom 3 čestky, nevím. Ale naštěstí oni jsou vidět celkem dobře, takže se na to podíváme dál. Takže vlastně jako je fajn, že můžete takhle dělat i ty jiné věci vlastně za ty jiné prachy, nebo jakože můžete prostě vydělávat i jinak. Tady vidím nějaký malý ostrůvek, možná tam nějaký jiný maník, anebo bych mu to mohla pomoct, co myslíte? Běhá tam, mě to svítí, tak mu můžu pomoct, jo? Člověk byla dobrá duše. Nemůžu. Je to blbý. Tak čus. Tamhle vidím čestku, jdu za čestkou. A tamhle vidím další a to vypadá už větší. Je vidět, že je to hodně rozlehlý, protože když se podíváte tamhle do dálky, tak tam je vlastně další ostrov, kde vlastně něco může být. Teda ale to skákání na tu lotě fakt poděs. Je zajímavé, že tady u mě asi to vidí každý jako sám, jako sobě, že já to tady mám takový hezký... korálovitý bych řekla a že jako většina lidí to tam vůbec nemá, že tam nemá nic, takže je možný, že to vidíte jenom fakt jenom u sebe, že tam něco máte. Můžeme si dát další rybrt, krása, a rovnou ještě jeden upgrade, uhu. Tak krása, vlastně jsme zase se zvýšili, zase tady máme další věci, které můžeme dát, rovnou se i na to kouknu a zvedlo se nám, že už to stojí za $4, krása, jo. To je fakt vodost. Rovnou si tady otevřeme i naše gemy. Tri totem. O můj bože, to je takovýhle tri totem. Hustý. Kam byste to plesli? Počkej, ne, já jsem to plesla sem. To já nechci, aby to plesla sem. Ha? Ne, počkat. Tak jsme to plesli sem. No dobře, nic s tím neudělám. Vlastně ani teďka nevím, jako ono, jako když oni budou kácet ty stromy, tak ono to za prvý asi má nějaký nekonečný, to, že mi pomáhá, že to je nekonečný, nebo vidíte to, jak to dlouho kácíme, to je nezvyklý, celkem dost logů z toho je, nevím, čím to je, to nevím. Trošku mě mrzí, že jsme ho nedali teda na jiné místo, ale tak budeš, no, třeba zjistím na to, jak se to dá přemístit, protože by to bylo fajn. Zároveň zkusím si ještě sebrat borůvky, kvůli tomu, že předtím mi dávali 180, tak kolik mi dávají teďka? 1280, viděla jsem jako dobře. Počkat ještě jednou. 960? 960! O můj bože, tak lidi, 1280 anebo 960, tak to je hodně rapidní náskok. Tak teďka ty borůvky jsou ultimátní. Takže se to asi vyplatilo do toho investovat a vlastně šetřit nějakou dobu. Trvalo mi to dlouho, teďka to mám půl hodiny, ale to nevadí. Jsem spokojená, jsem spokou úplně nejvíc, jak bych jako mohla. Bej, tohle prodáme. O můj bože, tak teďka se ty peníze sbírají mnohem lépe. Celkem mě zajímá, že až tohleto, ten trítotem jakoby... uděláme těch 750 logů, i když to je jako hodně, jako těch stromů, tak co se s tím stane? Ale to se asi dozvíme za hodně, hodně dlouho. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo mě moc, já si to musím zahrát asi za chvilku, asi budu pokračovat jednoduše, protože toho je tam teďka dost. My se uvidíme příště, mějte se hezky a čus.